Dámy a pánové, dobrý den. Dneska to bude o zimních pneumatikách, respektive o pneumatikách jako takových. Budeme přezouvat letní sadu pneumatik Michelin i Primacy na Tesla Model 3 Highland Long Range na zimní sadu. Tyto pneumatiky jsou Michelin Pilot Alpine 5. Jsou to podle mého názoru jedny z nejlepších pneumatik, které jsou pro zimní období. A já jsem si vybral na základě recenzí, testů a zkušeností majitelů těchto pneumatik na autech. Takže myslím si, že budou velmi dobré. Ale toto téma nebude jenom o přezouvání z letní sady na zimní, ale bude trochu širší. Jak jistě víte, já už jsem točil jedno video, kde jsem měl Hyundai Ioniq 5 a na něm jsem zkoušel, jak moc se mění dezen, respektive hloubka toho dezenu v průběhu času, v průběhu 26 000 zimních kilometrů. Protože jsem dostal zprávu, že velmi negativní vlastností elektrických aut je otěr pneumatik. Jsou to emise navíc, jsou to emise, které ohrožují život lidí a zvířat, které se nacházejí v blízkosti silnic, kde se ten otěr pneumatik, kde se ta guma prostě jednoduše dostává v mikročásticích na silnici a dalšími vozy se rozvěřuje a působí tak velké škody na zdraví lidí. Samozřejmě se to zmiňuje v souvislosti s elektrickými auty, s žádnými jinými automobily se to nezmiňuje. Je to proto, že už nejsou žádné další argumenty, že už prostě se pozbyl ten argument, že se používají třecí brzdy daleko více, protože ten elektromobil je přece 2x až 10x těžší, to už jsem také slyšel. Tuhleto s informací, že elektromobil je 2x až 10x těžší než spalovací auto. A v souvislosti s tím taky bylo prostě řečeno, ano, prostě brzdy používáte neustále, protože prostě máte těžký elektromobil. A já říkám, ne, používáme rekuperaci. My jsme to zkoušeli v jednom videu, kde jsem zabrzdil na 50-kilometrové testovací trase 2x jenom. Ale přesto jsou tady lidi, kteří tomu buď nevěří, anebo používají další argumenty. No právě jedním z nich je otěr pneumatik, který samozřejmě logicky musí být větší vyšší u právě elektrických aut. A já jsem to zkusil a zjistil jsem, že za 26 000 km se na autě, které má 2,1 tuny a které má 235 kW výkonu, nic moc nezměnilo. Že ta sada v podstatě byla téměř jako nová, že se ten vzorek snížil maximálně o 1 mm a že je pravděpodobné, že bude další druhou nebo třetí sezónu zase sloužit v tom autě. Nevím, proč to tak je, ale je to tak prostě. Pro nás je velice důležité, že ten otěr pneumatik je zhruba srovnatelný se spalovacími vozy a argument, že elektrické auto zanechává větší ten otěr, není platný. Jo? Aspoň teda podle toho, jak to vnímám já. Protože mám taky Kia EV6, na ní je na to 83 000 km. Tam jsem měřil dezen pneumatik, respektive hloubku toho dezenu. A zjistil jsem, že i po těch 56-60 tisících těch letních kilometrech jsou ty pneumatiky ještě v pořádku. Je pravděpodobné, že si na další sezonu už pořídím nové, ale zhruba to odpovídá otěru, respektive snížení hloubky dezenu u běžných spalovacích aut, které jsem měl. Někteří tvrdí, že ty pneumatiky vydrží 8 až 10 tisíc kilometrů. Já tvrdím, že vydrží úplně stejnou porci kilometrů jako u spalovacího auta. Je to prostě tak, je to můj osobní praktický výzkum. A když jsme se bavili o Hyundai, o Kia, tak samozřejmě nesmíme zapomínat na Teslu. A my se teďka v krátkém videu podíváme, jak je na tom Tesla, protože Tesla má na to 36 200 km. A po těch 36 200 km by ten dezen měl být opravdu, ale opravdu už špatný. No pojďme se podívat na to, jak to je v realitě. Přátelé, já začnu asi tady tím počítadlem, že jo? To jsme si teďka řekli, 36 207 km. Kola jsem si vytočil, jak je vidět, a použiju pro naše měření tady toto, tomu se říká šuplera, neboli posuvné měřítko. Takže, tady máme vzorek, a teďka nevím, jestli to vidíte nebo nevidíte, ale já to vidím určitě, tady máme vzorek necelých 6 mm, 5,8 mm. No, tady to je menší, tady to je 5,1. Asi tady tyhle ty pneumatiky se sjíždějí
A nebo to je na jiném části toho vzorku, nevím, asi to změříme ještě jednou. No, 5,2, tam je 5,8. Tak zkusíme tady. Tak tady to dělám 5 mm. 5 mm vzorek. Že já vůbec nevím, co tam zaostřený, to snad jo. Teď to je zaostřený. 5 mm zadní pneumatiky. Ale to je amatérské natáčení, ale... No, nebo tady. Zkusíme. A tady to je... No, já to zase musím trošku upravit. A tady to je kolik? Tady to je asi taky 5 mm. No, 4,5. 7 mm. Každopádně to je důkaz toho, že ty pneumatiky tady nemají takový otěr, jak si mnozí myslí. Někteří tvrdí, že po 10 000 km už se musí měnit, protože elektromobil je těžký a podobně. Tady máte jasný důkaz. 36 000 km ve všech režimech, ve všech podmínkách a pořád tam vzorek na těch pneumatikách je. Jdeme zpátky. Jsme tady, jsme zpátky, to nejdůležitější máme na stole. Jo, pardon, já pneumatiku dám pryč. Teď to říkám. To nejdůležitější máme na stole. No a my se dostáváme vlastně k tomu, proč to video vzniká. No vzniká převážně nebo hlavně kvůli tomu, abychom zjistili, jaký je rozdíl ve spotřebách. Protože víme, že elektrické auto je extrémně efektivní, a že vlastně ta výhoda, ta efektivity se zároveň proměňuje v jeho nevýhodu, protože jakákoliv odchylka od těch ideálních hodnot znamená zhoršení parametrů spotřeby toho auta. No a v podstatě my se budeme snažit dneska zjistit, jaký ten rozdíl je mezi tou sadou letních pneumatik a sadou zimních pneumatik. Tesla Model 3 Highland používá už z výroby pneumatiky Michelin i Primacy, které jsou velmi dobré z hlediska valivého odporu a mají špičkové hodnoty reálné spotřeby v reálném životě, ale mají taky své nevýhody. Mezi jejich hlavní nevýhody je chování toho auta na mokru. V podstatě, když je jakýkoliv, byť minimální vodní film na vozovce, tak to auto jde do smyku. Jo, chová se podobně jako na ledu. Neříkám, že na dálnici na hrubších površích, ale řekněme na těch opravdu třeba nových asfaltových površích je to něco neuvěřitelného a je to nebezpečné docela. Takže ty pneumatiky jsou takové, jaké jsou. A já si myslím, že bychom teďka mohli to tady zase zavřít a podíváme se do jiného dne, kdy vám zase udělám takové jako krátké video, které tentokrát bude právě z kabiny z Tesly, abychom to měli trošku pestřejší tady celkově, vizuálně. A tam se podíváme nejenom teda na tu spotřebu toho auta, ale podíváme se taky na hlučnost, protože si myslím, že ty zimní pneumatiky po nějakém úvodním zajetí budou stejně prostě o něco více hlučné. A já chci zjistit, o kolik to auto bude mít hlučnější provoz, když budu mít právě tu zimní sadu. Teď se pojďme podívat tady do Tesly a projedeme se takovou tu moji klasickou 106-110 km trasu, kterou já jezdívám v mých testech. Jak jsem říkal, nacházíme se na dálnici D5. Já si teda vyresetuju parametr spotřeby a já jsem si ji dokonce nazval test spotřeby, takže budeme testovat spotřebu a budu se snažit, když jako nechápu, co v neděli lidi dělají na silnici. Je neděle, neděle znamená hezký obídek, je 13:26, já jsem kvůli toho neobědval, abych se dostal do co nejmenšího provozu. Ne. Stejně tady je prostě spoustu aut. A dneska ten test potřeby uděláme na delší vzdálenosti. Já normálně jezdím odtud a vlastně potom jedu za Plzeň nějaký sjezd, to je netuším jaký. A potom jedu zpátky a ta trasa má těch 106-107 km. Aby to bylo trochu více systematické a koncepční, tak já to dneska udělám až na Ionity Beroun, to znamená pojedu jakoby v úzovkách, teďka nejsem v Berouně ještě, ale pojedu jako Beroun a ono to bude mít tím pádem nějakých 145 km ta trasa. Ještě jednou připomenu, testujeme letní sadu pneumatik a já se budu snažit udržovat co nejvíce tu rychlost 130 km za hodinu, pokud mi to provoz teda nějakým způsobem dovolí, pokud to budu moc dát na tempomat, tak to dám na tempomat,
a uvidíme, jaký bude výsledek. A v průběhu cesty, abych to nezdržoval, si ještě změříme právě hlučnost na nějakých jako opuštěnějších místech. Přátelé, blížíme se k bodu obratu. Já mám teď spotřebu 15,3 kWh na 100 km. To je jenom taková dílčí spotřeba. Ujel jsem 85 km za 40 minut. No a já si myslím, že by bylo dobré si vyzkoušet i ten parametr hlučnosti, abychom si ho mohli na úplně stejném místě později porovnat s těmi zimními pneumatikami Michelin Alpine 5. Tak, jdeme na to. Tak ta hodnota je 64,4 v průměru. Já to zkusím ještě jednou pro jistotu. Udělali jsme dvoje měření pro úplnou jistotu, takže na letních pneumatikách je hodnota 64,5 decibelů, respektive to druhé měření ukázalo hodnotu 64,6, ale to jsou naprosto marginální odchylky. Takže 64,5. Mimochodem je to hodně podobné tomu, co nabídne třeba Mercedes EQS v tomto směru. Takže máme změřeno. Na stejném místě potom si musím zapamatovat, že musíme změřit ještě ty zimní pneumatiky, jak se nám ta hlučnost změnila. Teď jedu zpátky, podíváme se a uvidíme se určitě. Na Ionity, kde bych to celé vyhodnotil. Zatím to vypadá, nemám v hlavě kalkulačku, že bych se měl dostat na hodnotu nějakých 126, 127, možná i dokonce 128 km za hodinu v průměru, tak uvidíme. No a já jsem ještě slíbil vlastně, teď si vzpomínám, že bych měl říct něco o subjektivních dojmech z těch pneumatik Michelin i Primacy. Podle mého názoru jsou vynikající z jednoho velmi důležitého bodu a ten bod je spotřeba. Opravdu, co se týče valivého odporu, tak je to asi to nejlepší, co vůbec pneumatikový trh, jestli tak vůbec dá říct, nabízí. A co se týče ostatních záležitostí, pokud jezdíte do klasických běžných dálničních rychlostí 130, 140 a podobně, tak vůbec nic, ničeho se nemusíte bát. Ty pneumatiky se chovají velmi dobře, standardním způsobem. Pokud jezdíte zatáčky a okresky běžnými rychlostmi, jako to jezdíme všichni a ne závodně, tak opět ty pneumatiky vás nesklamou a fungují velmi dobře. Problém nastane, když jedete více než 130 km za hodinu, ty pneumatiky prostě přestávají stíhat. A problém nastane, když jezdíte rychleji okresky, tak to není moc dobrý pro ně. Ale nejhorší vůbec vlastností je chování těch pneumatik na mokré vozovce. To je, já se vůbec nedokážu jako připodobnit k ničemu, ale to je na úrovni skutečně nebezpečné pneumatiky nebo nebezpečného obutí na vozidlo. Hlavně se to týká takového toho nového asfaltu. Jo? Něco, co je třeba úplně nová vozovka po opravě, je navlhlá nebo dokonce mokrá. To auto se chová, jako kdyby bylo na sněhu. Neustále to musíte korigovat. A jako nájezdové rychlosti do zatáček, řekněme 25 stupních Celsia a mokré vozovce, v normálních podmínkách tedy. A se jako velmi výrazně snižují. Ty nájezdové rychlosti jsou podobné, jako kdybych jezdil na sněhu rozbředlem třeba. Takže pro mě osobně, a to je, přes říkám, to jsou moje subjektivní dojmy, nikomu je nenutím, možná máte jiné zkušenosti, ale pro mě ty pneumatiky jsou
víceméně na mokru, když je vodní film, anebo když opravdu prší, velmi jako nebezpečné a záludné. Jo. Takže já osobně to vidím tak, že na jaro, a teď samozřejmě nemůžu říct podle finanční situace, si koupím prostě novou sadu pneumatik a tady tuhle tu nechám nějak asi buď prodám, nebo ji nechám nějak zlikvidovat ekologicky. Protože mě ty pneumatiky fakt jako nevyhovují a raději teda budu obětovat nějakou kilowatt hodinu horší spotřeby, než abych jezdil na takovýchhle pneumatikách. No. To je všechno zatím, teď už nechci říct nic, teď už mám všechno, co jsem si vzpomněl, to jsem řekl a jdeme se podívat na to Ionity konečně. Tak poprvé, přátelé, vidím, že Ionity je úplně plné. A já bych chtěl vidět, kolik... Jo, německá značka, švýcarská značka, jedna Tesla s českou značkou a zase německá značka. To je to, o čem jsme mluvili několikrát už, a což já jakoby velice kritizuju a zmiňuju často, že vlastně ty distribuční společnosti, včetně Ionity, mají pocit, že tady tohle ta země není úplně zaslíbená elektromobilům, protože máme selský rozum přece, že jo, a tak dále, vysokou školu života. A tudíž tady mají takovouhle síť čerpacích nebo respektive nabíjecích stanic, jakou máme. Máme tady prostě tu situaci, jaká odpovídá tomu počtu těch elektrických aut. Ale podívejte se, 25% aut na tom Ionity je českých a 75% je zahraničních. Takže jelikož prostě je to transitní země, jelikož prostě to funguje, jak to funguje, tak bohužel to tak je. Já potřebuju si vyzkoušet Ionity, ale ne kvůli nabíjení, protože já mám domů 30 km a mám 205 dojezd, ale spíše kvůli tomu, že mi přestala fungovat ta kartička Elie. Respektive já nevím, jestli to byla nějaký jakoby lokální problém, nebo nebyl, nebo co to bylo. Každopádně pojďme už se věnovat té spotřebě. Já to tady hodím úplně celkově a možná to i natočím pro vás v detailu, ať to vidíte. To znamená, celková spotřeba po 153 ujetých kilometrech je 15 kWh na 100 km. To znamená, tohle je letní spotřeba, respektive spotřeba na letních pneumatikách, byť dneska teda bylo mezi 13 až 15 stupni Celsia. A když se podívám ještě na počítadla kilometrů, tak tady se teďka jsme nějaké 2 minutky, takže hodina 14 a vzdálenost je 156 km. Ona je o 3 km vyšší, protože jsem to bohužel nezapl dříve. Takže máme tady hodina 15 a 156 km. Kdo mi dokáže do komentářů spočítat průměrnou rychlost, tak vyhrává ode mě nevím co, třeba sladký bombónek, nebo já nevím co. To vypadá divně, to vypadá úplně uchylně. To je jedno, whatever. Každopádně, já si myslím, že ta spotřeba je samozřejmě vynikající, efektivita Tesly je úžasná. My to stejně sem chceme jenom porovnat vůči těm zimním pneumatikám, ale co si taky myslím, že jsme měli průměrnou rychlost někde kolem 126, 127 km za hodinu. Takže ano, bylo to 130, takhle vypadá spotřeba tohoto auta při 130. Teď co tady zabalíme a podíváme se zase někam jinam, asi pravděpodobně zpátky do mé kanceláře. Vy jste viděli video z Tesly, myslím si, že ty hodnoty máme zapsány, myslím si, že jsem dostatečně dobře vysvětlil i subjektivní pocity z těch pneumatik, jaké mám. A teď v takovém krátkém střihu půjdeme zase dále. Zase to bude pestré, aby to nebylo tady jenom o mě a o mé kanceláři. Podíváme se na servis, na můj dvorní servis, kde vlastně velmi rád přezouvám pneumatiky. Podíváme se do Lenner Motors, do Říčan, na proces toho přezouvání pneumatik. Lenner Motors mě vždycky vyšli vstříc, oni mi přezouvali pochopitelně Ioniq 5, oni mi přezouvali i QEV 6 a nebránili se ani tomu, když jsem je požádal, aby mi přezuli Teslu Model 3. Nevím, možná to vidíte na prostřihových záběrech, kolik se toho natočí, protože ti kluci tam nechtějí být natáčeni, mají svoji práce dost a rozhodně si nepřejí, aby tam byl nějaký dvoumetrový člověk, který tam lítá s kamerou a snaží se jim pod rukama něco natáčet. Ale pokud jsou tam ty záběry, tak je vidíte, vidíte minimálně to, jak je ta Tesla odstrojená v uvozovkách, jak jsou ty pneumatiky sundány a ta kola. A vlastně vidíte, jak vypadají nápravy, nápravnice, jak to vlastně vypadá ty střeva v uvozovkách těch obou dvou náprav a brzdy pochopitelně.
Myslím si, že je čas, protože máme přezuto, abychom se vydali opět na silnice, respektive úplně na stejnou trasu, kterou jsem měl. Já se budu hodně moc snažit na to, aby podmínky, které jsem měl tehdy, byly téměř totožné. Já to samozřejmě nemůžu úplně zaručit, není to nějaký exaktní vědecký analytický test, je to prostě jenom měření v reálných podmínkách, v reálném prostředí a samozřejmě s reálným provozem a pochopitelně i třeba s meteorologickými jevy, jako je vítr, jako je teplota a podobně. Já se pokusím o to, aby ty podmínky byly stejné. Pojďme se na to podívat, co jsme zjistili, jaké jsou reálné rozdíly. Přátelé, na stejném místě. Na stejném místě jako minule si vydese tu spotřebu. Tentokrát to udělám na dvou spotřebách, té aktuální a takové, kterou jsem si nazval test spotřeby. A budu se snažit dodržovat rychlost 130 km za hodinu, stejně tak jako v minulém testu letních pneumatik. Já už jsem taky říkal, že ten test zimních pneumatik udělám poté, co ty pneumatiky budu mít zajety, což je momentálně pravda, protože jsem už najel v rámci zimy a zimních pneumatik 1247 km a bylo by ode mě docela nefér, kdybych to dělal jinak a kdybych ty úplně nové pneumatiky třeba zkoumal z hlediska hlučnosti a tak dále. Takže jsou zajety, já vám za chvilku ještě řeknu k ním nějaké subjektivní dojmy. Snažím se stále udržovat tu rychlost a snažím se taky o to, aby kompletní podmínky, to znamená třeba i směr proudění větru a třeba i to, kolik je stupňů a podobně, zhruba odpovídali tomu, co jsem dělal právě při těch letních, aby ten test skutečně byl co nejvíce objektivní. Myslím si, že největší problém u tady těchto testů bude právě doprava. Minule jsem to dělal bez kamionu v neděli v 11 nebo ve 12 hodin, dneska to bude trošku horší, ale nemyslím si, že o moc. Když mám zapnuté kamery a puštěný mikrofon, aspoň doufám, že ho mám puštěný, tak vám ještě řeknu něco, co jsem za těch 1270 km nebo 1250 zažil v rámci těch zimních pneumatik, jak se na ně dívám, jak je vnímám subjektivně, abychom potom už mohli přejít jenom k těm objektivním záležitostem. První věc, ty zimní pneumatiky samozřejmě, logicky, jsou více hlučné než ty letní. Já tam slyším takové hučení, které někdy v těch nižších rychlostech velmi hodně připomíná takové jako vibrace telefonu. Když máte třeba někde položený na sedačce telefon nebo někde na takovém povrchu, který je relativně měkký a slyšíte, že vám jakoby zvoní, to znamená vibruje, tak něco podobného, takové ty vibrace slyším právě při těch nízkých rychlostech. Při těch rychlostech okolo 130 km za hodinu, tak tam zase slyším víceméně takové duté hučení těch vnitřků pneumatik, tak je to prostě tak, jak to je. Musím to brát, že jsou to pneumatiky zimní a že mají jinou směs. Ještě pro vaše informaci, podle toho, co jsem viděl na radaru, je zhruba 15 km za hodinu vítr, jihovýchodní vítr, takže nic zvláštního, co by nám ovlivnilo jak spotřebu, tak parametr hlučnosti to není. A potom je tady další věc, a to je teplota, a ta je vlastně téměř shodná, nebo víceméně shodná s tím, co bylo minule, tedy 14 stupňů Celsia. No po tomto úvodu, aby to video zase nemělo hodinu, a já tady se nerozkecal takzvaně, tak se rozloučím a uvidíme se, myslím si, někde zase na té otočce, kterou dělám, a zase opět to udělám tak, že vlastně v finále vyhodnotíme na Ionity. Tak pokud byste se vrátili o pár minut zpět v tomto celém videu, tak byste viděli úplně stejný záběr, jak tady odbočuju na sjezdu 89 a jedeme směrem na zpátek. A taky byste viděli, že za pár kilometrů od tohoto místa jsem vlastně měřil tehdy ten test hlučnosti se svým telefonem, který samozřejmě není úplně 100% přesný, ale když se vezmu, tak nám jakoby dává nějakou informaci zcela určitě. A já se snažím jako fakt dodržovat tu rychlost 130. Dá se, ale předjíždějící kamiony někdy jsou docela oříšek a já musím čekat, ale potom zvyšuju tu rychlost třeba na 140.
tak, aby celková rychlost byla vždycky jakoby co nejvíce přibližující se těm té 130. Možná jste si všimli takové drobnosti, že mám kamery namířené směrem dopředu obě dvě tentokrát. Je to proto, aby to bylo pestřejší to video, aby to mělo trošku asi jinou šťávu. A taky samozřejmě to proto, že na mém obličeji není vůbec nic zajímavého. Osobně nejsem zrovna příznivcem testů, kde se vlastně převážná část těch interních záběrů, kdy vlastně ten člověk recenzuje produkt, tak se v podstatě klopí ta kamera na něj nebo je namířena na něj. To jako nevím, já nevím, co na tom člověku uvidím. Raději, mnohem raději bych viděl tu cestu, mnohem raději bych si spojil ten zážitek s tím, že jakoby sedím za volantem, než abych se díval na toho samotného prezentujícího. Ale to je samozřejmě jenom moje osobní záležitost. No, je tady větší provoz, teda zatraceně větší provoz, takže zkusíme to změřit, ale uvidíme, jestli se nám to podaří. Kdyby ten provoz neustál, tak nevím, no. Asi bychom to museli změřit sice na stejném místě, ale řekněme s trošičku horšími parametry hlučnosti, protože by vlastně tam byla slyšet ta předjížděná auta například, nebo případně auta, která by nás předjížděla. Uvidíme. Uvidíme, já si připravím telefon a na stejném místě udělám dvě měření hlučnosti ve 130 km za hodinu, abychom zjistili, jestli a do jaké míry mají vůbec pneumatiky, zimní pneumatiky, vliv na to, na tu celkovou hlučnost v autě. To první měření 64,3. To druhé měření má hodnotu taky 64,3. To první měření bylo trošku ovlivněno takovými přechody nebo přejezdy, jestli jste to viděli, příčnými Prahy. To druhé měření bylo zase ovlivněno tím, že jsem předjížděl jeden kamion, takže, ale já tam nechám 64,3. Pokud se nepletu, tak je to jednak hodně podobný výsledek, ale kdybych to měl měřit v absolutních hodnotách, tak ten výsledek je lepší než to, co jsem naměřil na těch letních pneumatikách. Ale jako myslím si, že ty rozdíly jsou naprosto, naprosto marginální. Budu pokračovat dále a já si myslím, že zase, ať to nemá strašně dlouhý čas to video, tak zastavíme teda na Ionity v Berouně a tam si vyhodnotím celkovou spotřebu. Tak. Myslím si, že je čas, abychom to všechno vyhodnotili. A já teďka nevím, jestli jsem překvapen, nebo šokován, nebo ne, nebo nevím. A určitě je to něco, co mě asi možná překvapilo. Víceméně je zvláštní ten rozdíl v těch spotřebách u letních a zimních pneumatik, protože jsem se opravdu snažil o to, aby obě ty sady byly, nebo obě ty, oba ta testy, pardon, byly naprosto shodné a byly v co nejvíce shodných podmínkách. No a jak to teda dopadlo, to vidíte, za chvilku vám to ukážu, tady zaparkuju zase vedle kousek, protože nabíjet nemusím. Jak to dopadlo? V první řadě já jsem nevyjížděl za stejným procentem nabití jako minule, ale máme to tady zaznamenáno, takže myslím si, že průměrná rychlost byla nižší tady v tomto případě, protože hold předjížděné kamiony, předjíždějící a podobně. Zase to tady vezmu na kameru.
Tak aktuální jízda, jasně, ta je shodná tady s tímto, to znamená, máme za sebou 155 km jízdy a spotřeba je 16,9. Mimochodem vidíte tady 1401 km, 16,9, ovlivněna trošičku i tím, že jsem byl v Německu a že tam vlastně jezdím na tempomat 150 km za hodinu. Takže tohle to je test spotřeby, kdy vlastně máme tady jasné výsledky. A jestli se dobře pamatuju, tak při trošičku vyšší průměrné rychlosti, ale při stejných podmínkách, byla spotřeba u letních pneumatik 15. Takže tohle to je navýšení, teďka mě neberte za slovo, ale řekněme skoro o 15%, možná 14%. A vysvětluje to prostě ten fenomén, který píšou někteří na internetu v diskuzích. Vy to nevidíte, ale já to vidím a vždycky jako si lidi říkají, no proč pořád točíš tato videa, ale já opravdu musím reagovat na ty řeči, které tam se vedou. A vysvětluje to i to, že prostě někdo napíše, jak můžeš s trojkou jezdit za 15 kWh na 100 km, když tady máš prostě testy, tady ti ukážu test Model 3 Performance na 20-palcových kolech a tady ti ukážu další test a tam jsou zase 19-ky. Tady jsme jenom vyměnili pneumatiky, to znamená, zůstalo to úplně stejné. Máme tady 18-palcová kola, 235 mm rozměr, jenom jiná směs, zimní směs, jinak to funguje. A podívejte se na to, jaký je velký rozdíl ve spotřebě elektrické energie. Takže takové to, ty nemůžeš jezdit za 15, no můžu jezdit za 15, ale musím na to mít specifické pneumatiky, protože ty pneumatiky, jak je vidět, dělají velký jako rozdíl. Ten samý rozdíl by dělalo, kdybychom zůstali na stejných pneumatikách, ale zvýšili třeba aerodynamický odpor, například takzvanou rakví nebo nějakým dalším zařízením, které by to zhoršilo. Prostě a jednoduše elektromobil a aerodynamický a valivý odpor jsou velmi důležité, kritické pro to, aby ten elektromobil měl co nejlepší spotřebu. Pojďme se zvrátit zpátky do studia, respektive do mé kanceláře, a tam si vyhodnotíme teda úplně všechno, dáme si to do tabulek. No, co říct si závěrem? Vy jste měli možnost vidět srovnání obou dvou sad, vy jste měli možnost slyšet moje subjektivní pocity. Na následující tabulce už vidíte vyhodnocení obou dvou nejdříve spotřeb, to znamená spotřeby na letní sadě pneumatik Michelin i Primacy a spotřeby na zimní sadě pneumatik Michelin Alpine 5, která má 68 decibelů hlučnost a má tu efektivitu označenou jako C, efektivitu potom odvádění vody jako B. Takže to je první tabulka, kterou vidíte. Můžete si sami udělat názor na to, jak se ta spotřeba moc liší. Ale jak vidíte, i to je součástí zimní spotřeby. Není to jenom o tom, jaké jsou meteorologické podmínky, jaká je teplota vzduchu, vlhkost a já nevím, co ještě. No ale i právě i sada pneumatik může výrazně ovlivnit třeba i jako spotřebu toho vozu. Důležitý parametr je také hlučnost. My jsme se na ní zaměřili. V obou testech jsem se snažil o to, aby ta hlučnost byla na stejném místě, za stejných podmínek. A zase můžete vidět výsledky a můžete si udělat sami představu a okomentovat tu představu. No a pochopitelně jsem vám popsal ty subjektivní dojmy z obou dvou sad těch pneumatik, jak na mě působí, jak fungují a co si o nich myslím. To bylo součástí těch videí. Já si myslím, že teďka bychom to měli už zakončit. Už nic jiného mě asi nenapadá a myslím si, že je čas pro to, abyste si vy udělali názor a vy okomentovali toto video. Budu rád za komentáře, kde mi řeknete, jakou sadu pneumatik používáte vy sami. Budu rád za komentáře, kde mi odpovíte na otázku, jak třeba fungují u vás celoroční pneumatiky, pokud je používáte, nebo jestli si zvolíte třeba nějaké specifické pneumatiky, které mají třeba, já nevím, vyšší hmotnostní nebo rychlostní index. Jak moc přesahujete rychlostní index při volbě pneumatik, protože tam musí být nějaká rezerva. To všechno samozřejmě budu rád, když dáte do diskuze a když se vyjádříte, třeba někomu i poradíte k tomu, nebo to, jaké pneumatiky, jakou značku, jaký typ by si měl zvolit pro své elektrické auto. Mějte se moc hezky, děkuji za to, že jste se dodívali až do této sekundy videa o pneumatikách, o tom, jaké jsou rozdíly mezi zimní a letní sadou. Samozřejmě jsme se podívali i na hloubku designu u Tesly Model 3.
na letních pneumatikách. Budu se snažit o to, abych tu hloubku designu na zimních pneumatikách také měl změřenou, na těch nových versus těch ojetých potom, až bude jaro. A taky jsem si vyresetoval pro vás spotřebu na zimu, takže jakmile prostě tam byly zimní pneumatiky, tak jsem dal reset potřeby. A v rámci těch zimních pneumatik budeme teda zjišťovat, kolik na nich bylo najeto a s jakou spotřebou. Mě nezbývá, než se rozloučit. S příštím videem se těším. Na viděnou.